Neobvyklé iluze a triky, které změní vaše vnímání předmětu a prostoru. Takový dojem návštěvníkovi zanechá nové muzeum smyslů v Jindřišské ulici. Kdy vlastně vybízíme návštěvníky, aby si vyzkoušeli, ošahali si všechno, co chtějí, aby dělali videa, pořizovali fotky. Je to muzeum, které je přátelské jak k rodinám, tak k dospělým i důchodcům. Návštěvníci mohou vyzkoušet, jak fungují filmové triky. Například, jak se z trpaslíka stane obr. Je to hodně fotogenická místnost a je vlastně byla používaná při natáčení Pána prstenů, protože averiští filmaři si uvědomili, že je vlastně výhodnější pro ně postavit ten hobitín takovýmhle způsobem, než pak zvát počítačové experty, kteří by pak uměle zmenšovali, zvětšovali lidi, takže vlastně jsme se nechali inspirovat i částečně tím. Fakírová postel, na první pohled nebezpečná hra, ve skutečnosti příjemná masáž. Oblíbená teda hlavně u malých dětí. Princip toho té expozice je, že když se rozloží váha těla, tak je to vlastně příjemná masáž. To, co vypadá nebezpečně, se stane příjemná masáž. Jednotlivé místnosti jsou nastaveny tak, aby si fotograf vytvořil vlastní realitu. Stačí například otočit záběr o 180 stupňů a v okamžiku se ocitne váš kolega na stropě koupelny. Fígl té místnosti je v tom, že vlastně návštěvník se vyfotí, udělá nějakou efektní fotku, ideálně třeba ve výskoku nebo jakoukoliv pozici, kterou zaujme, tak vlastně ta nápaditost se tady hodně počítá. Interaktivní expozice zaujme hlavně návštěvníky, kteří hledají něco nového a netradičního. Už hnedka vstup u těch zrcadel, když jsme se tam motali, některé zrcadla opravdu vypadaly, jakoby, že jdeme správnou cestou a narazili jsme na zrcadlo. Asi tady ty měnící se obličeje. Muzeum smyslů, které je otevřeno každý den, si přijde každý na své. David Vilček, Televize Praha.